Vážení a milí posluchači, vítám vás při dnešním společném vysílání Studia Berlín a Studia Beta Svobodného rádia. Já vítám ve vysílání Vladimíra. Vladimíre, pěkný dobrý večer a jsem moc rád, že opět spolu vysíláme. Dobrý večer, já jsem taky rád, Zdenku, že spolu vysíláme, protože ono to má docela grády, my se doplňujeme dobře, aspoň já to tak cítím. Ano, já to tak také cítím a dnešní vysílání bude v podstatě obzvlášť speciální, protože my se budeme nejen doplňovat, ale my budeme hovořit i o společné věci, která se nás v rámci Svobodného rádia mimo jiné dotýká, nás obou. Takže já si myslím, že tohle vysílání je i velice důležité. Jinak já našim posluchačům jenom sdělím, že volejte a pište SMSky na telefonní číslo Studia Berlín 608 065 958. SMSky můžete samozřejmě posílat, jak jste zvyklí, po celou dobu vysílání pořadu a hovory budeme potom přijímat od 20. hodiny a 15. minuty po přestávce. Takže ještě jednou všem krásný a příjemný dobrý večer. Tak, dobrý večer, vážení přátelé, vážení posluchači. Vladimíre, přejdeme hned k prvnímu tématu a to první téma se tedy týká samozřejmě Svobodného rádia. Teďkon běží v prostoru kauza ohledně článku, který vydal Seznam. A ten článek nese název, kdyby si ho chtěli posluchači najít, kandidát KSČM na prezidenta Skála jde k soudu. Hrozí mu 3 roky vězení. Je tam samozřejmě uvedeno i Svobodné rádio, Studio Beta a já tedy za sebe mohu říct, že se jedná o naprosto nehorázný útok na svobodná alternativní média, která vznikla ne proto, že by chtěla dělat někomu nějakou opozici nebo něčeho dosáhnout, ale vznikla zejména proto, protože tady byla potřeba doplnit ten mainstream. My budeme za chvilku slavit, v uvozovkách slavit 17. listopad a ty, jak tradičně, Vladimíre, říkáš každý rok, tak jedním z hlavních hesel 17. listopadu 89. roku bylo dosažení plurality názorů. A ta se z médií, těch mainstreamových a i těch veřejnoprávních samozřejmě vytratila. A to byl jeden z hlavních důvodů, proč ta alternativní média vznikla. Já bych tě poprosil teda, jestli by si mohl nějak vlastně tuto událost shrnout, popsat a že bychom si ji trošku detailně potom rozebrali. Vzhledem k těm demonstracím, masovým demonstracím, které už byly, vzhledem k těm demonstracím, které se chystají, tak samozřejmě mainstream je na poplach, protože se ukazuje nálada a vztah lidí k té vládě, kterou tady nyní máme. Otázka druhá je, tou se nebudu zabývat teďka, proč ta vláda se dostala k moci, kdo to zavinil a jak k tomu došlo. Nicméně, tato vláda má historicky od roku 1990 nejnižší podporu obyvatelstva. Nedávno jsem četl statistiku, bylo to asi 20%, dneska jsem četl, ne dneska, nedávno, před nějakým několika dny, že už to kleslo, ta důvěra k této Fialově vládě k 17%. 17%. Takhle nízko neměla žádná vláda. A samozřejmě přičítá se to dvěma aspektům. Za prvé to přičítají oni, ti vládní úředníci tomu, že vláda musí díky nebo zásluhou války na Ukrajině dělat nepopulární opatření, což je lež. A za druhé, díky působnosti velkému množství dezinformací a dezinformátorů.
A tohle to je přesně úkol pro mainstream, aby začal vyrábět, prosím pěkně, opravdu vyrábět materiály proti lidem, kteří mají jiný názor. Součástí českého právního řádu a české ústavy a součástí charty lidských práv a svobod je prezumpce neviny. Tam se uvádí doslova, že nikdo nesmí člověka bez pravomocného odsouzení označit za zločince. Tato prezumpce neviny se u nás popírá a vyloženě se lže. Konkrétně, co se týče Josefa Skály, Jiřího Šifrína a mě, tak tam v tom paragrafu, prosím vás, je to paragraf o popírání genocidia, což je zase takový výmysl Evropské komise, Evropské unie, gumový, takový gumový paragraf, který se hodí na všechny, kteří mají jiný názor, tak tam je trestní sazba, za prvé může být podmínka a za druhé 6 měsíců až 3 roky, to znamená, oni ten mainstream okamžitě použili nejvyšší možnou zákonnou sazbu. To je jedna věc. Druhá věc. Máme tady předpisy, doufám, že tady platí, ale jak vidím, neplatí pro mainstream, že se nesmí uvádět, zveřejňovat živé případy, pokud tedy, já je zveřejňuji, ale já jsem postižený, ale ten seznam zprávy by neměli zveřejňovat živé případy, protože my jsme byli obžalováni a bylo nám všem třem podle toho nového právního teďka řádu navržena dohoda o vině a trestu. V té dohodě o vině a trestu nám navrhli, že bez soudu a bez záznamu do trestního rejstříku, když přiznáme vinu, za co vinu, takže máme podmínku 8 měsíců na 15 měsíců. Všichni tři stejné. No. Toto obžaloba, nebo tento návrh byl za pořad o Katyni, který byl vysílán na Svobodném rádiu ve studiu Beta 2.7.2020. A my jsme tam probírali, je to v archivu, poslechněte si to, my jsme tam probírali novější a nejnovější odtajněné informace o této záležitosti a zároveň jsme se opírali o jediného nebo jednoho z mála očitých svědků, kteří tam při té nucené exhumaci v roce 1942 na popud německého Goebbelsovského režimu, tak kteří tam museli ty odborníci posuzovat ta mrtvá těla a museli napsat to, co chtěli fašisté nebo nacisté. Pokud by to neudělali, jako se to stalo v jednom případě, že ten odborník, nějaký profesor, většinou to byli profesoři, antropologové, patologové, tak ten se ztratil beze stopy, už se nikdy nevrátil. No a na základě této publikace, kterou profesor František Hájek napsal, hned 15. května 1945 svolal koncilium s názvem Pravda Katyňská, kde hovořil před konciliem lékařů, proč musel lhát a jaká byla skutečná jeho zjištění. A ta zjištění ukazovala, že ta mrtvá těla tam ležela jiný čas, než uváděli Němci, kteří to uváděli, že byli zastřeleni v době, kdy to měla ve správě sovětská armáda tenkrát, ale ty těla tam byly kratší dobu než 3 roky, maximálně roka půl, a to už tam byli Němci. A byly tam další a další důkazy. Tak kvůli tomu nás obžalovali. To za prvé. Za druhé, my jsme to všichni odmítli, dali jsme odpor, protože chceme, aby byl ten soud a chceme, aby nám dokázali, v čem jsme popírali genocidium. Ale o to se nebudeme teď bavit. Mě Zdeňku zajímá nejvíce to, že oni tam napsali o mně a o Svobodném rádiu, že se ptali
že tady často vystupují poslanci SPD a Tomio Okamura na vztah Tomia Okamury ke Svobodnému rádiu, a on tam prý, tam to bylo uvedeno, v podstatě dal od Svobodného rádia ruce pryč, že to je naše soukromá záležitost, že do toho nevidějí a že vždycky chodí na pozvání. Já bych, Vladimíre, ano, chodí na pozvání. Mm-hmm. Prosím? Promiň, že tě přerušuju. Já to mám otevřený, přímo ten odstavec, tak já bych ho mohl posluchačům přečíst, aby věděli, co přímo v tom článku stojí, a samozřejmě potom teda ti dám zase slovo. Okamura však tvrdí, že SPD partnerství se Svobodným rádiem nemá. A nyní je tady citace. Vystupujeme tam jen na pozvání, tak jako v každém jiném médiu. Pouze jsme je v minulosti požádali, zdali bychom mohli mít na jejich webu umístěn náš banner. Jedná se o soukromé rádio, z jehož majetkovou a organizační strukturou nemá SPD nic společného a ani ji detailně neznáme. Takže logicky ani nemáme a nemůžeme mít žádnou odpovědnost za jejich činnost a obsah vysílání, stejně jako je tomu v případě jakýchkoliv jiných médií. Konec citátu a je tu doložka uvedl Okamura. Tak já tě jenom teda poprosím, Vladimíre, aby si pokračoval, protože tady je to přesně napsaný, v podstatě, že Seznam i cituje přímo Tomia Okamuru, předsedu SPD. Tak v první řadě to Seznam napsal velice dobře, velice správně. My jsme opravdu soukromé rádio. Máme vlastní strukturu, máme jasně financování, které každý rok kontroluje Berňák, tedy finanční úřad. Nejsme rádiem SPD, to je také pravda, a nejsme ani jim placeni. Ovšem, takže oni tam uvedli fakta. Ovšem, hned po, jak jsem zjistil ten článek, tak jsem volal Tomia Okamuru a ptal jsem se ho na to, to tam, co tam uváděl, co tam říkal, a on říkal nechápavě, o čem to mluvíš. Já říkám o článku na Seznam zprávách, který vyšel dnes. Ale já to o čem nevím. Se mnou nikdo nemluvil a se Seznam zprávami my nehovoříme, protože je považujeme za nejhorší žumpu novinářskou. Mm-hmm. Takže oni tam vybrali status Svobodného rádia a vložili to do úst Tomia Okamury, i když s ním vůbec nehovořili. Mm-hmm. To je ta sviňárna. Mm-hmm. Takže v podstatě ta citace, kterou měl Tomio Okamura říct, tak je Seznamem vylhaná. Protože vylhaná, vymyšlená, on to neřekl, on s nima nehovořil. Mhm. Mm-hmm. Já jsem se ptal, jestli někdo s nimi hovořil, a on říká, že o tom nemá vůbec ponětí, že by někdo ze Seznamu s ním hovořil, mm-hmm. protože mají ze Seznamem velmi zlé a špatné zkušenosti, protože lžou. Ano. Jo? Ale ve skutečnosti to tak je. Mm-hmm. My skutečně nemáme z SPD, my nejsme partnerské rádio. My jsme rádio, mm-hmm. rádio, protože my jsme deklarovali, že jsme mediálním partnerem. Mediální partner to znamená, že my umožňujeme poslancům SPD u nás vystupovat. Stejně tak jsme mediálním partnerem Dělnické strany sociální spravedlnosti, protože umožňujeme u nás vystupovat jejich předsedovi Tomáši Vandasovi. Stejně tak u nás vystupují jiní politici z jiných stran. Mm-hmm. Takže fakticky my jsme rádio pro všechny strany a hnutí, které se staví proti tomu, co tady s námi dělá ta vládní koalice. Mm-hmm. A to po celou dobu naší existence. Protože to, co se tady děje, tak jde. Takže nejdůležitější fakt je, že
Ta citace Okamury je od první do poslední věty vymyšlená. Mm-hmm. Dobře. Podle toho, a nemám důvod Tomiovi nevěřit, protože on, no, oni citovali v podstatě statut Svobodného rádia. Mm-hmm. Takže nic, ale vylhané je to, že to říkal Okamura. Ano. A to je v podstatě zásadní. Jinak já mám samozřejmě taky se seznamem s touto žumpou a řeknu rovnou prolhanou žumpou své vlastní zkušenosti, a to je to zhruba tak 3 roky dozadu, kdy Seznam.cz jmenovitě paní redaktorka Černá samozřejmě pátrala po tom, kde Chytrá pracuje, a přizvala si na pomoc odborníky, ty takzvané odborníky od těch českých elfů, co loví ty takzvané dezinformátory. A ta reportáž proběhla, tedy byla to videoreportáž s článkem, vlastně v tom duchu, že byla založená pouze na několika facebookových příspěvcích, které ještě nebyly ani ode mě nebo zveřejněny u mě, já jsem je nezveřejňoval, a v podstatě to bylo celé postavené na naprostých nesmyslech a na naprostých spekulacích. Já jsem potom se snažil paní pseudoredaktorku Černou kontaktovat, já jsem jí psal a já jsem jí tehdy napsal, že pokud má nějaké dotazy nebo jí něco není jasné týkající se mé osoby, tak mě může klidně zavolat, poslat e-mail nebo zprávu a já si s ní rád popovídám. Paní Černá se ani jednou neozvala. Takže takhle pracuje Seznam. Seznam pracuje na jasně danou politickou objednávku. Takže to jenom k tomu. Vladimíre, já bych se tě chtěl zeptat ještě na jednu věc. Tak, já nevím, řeknu, když tak nám řekneš. Je to ještě... Slyšíme se, Zdenku? Tak, já už tě teďkon slyším, já jsem viděl, slyšíme že... Ano. Tak, Vladimíre, takže ono to na chvilku zase padlo. Ano. Tak já chci jenom dodat, o tom Seznam zprávy, že to je soukromá společnost, která má za úkol, a řeknu... Ne. Ciroková, která sem dokonce přijela s kameramanem, ještě s nějakým zvukařem. Byli tady 3 lidi a já jsem zrovna sekal trávu a šel jsem si sednout na verandu, jinak bych je neviděl. A teď tam vidím stát lidi, tak tam jdu k těm vrátkám a na půlky cesty od té verandy k vrátkám říkám, co si přijete, a ona mi říká, my jsme ze Seznam zpráv, a já říkám, s vámi já mluvit nebudu, na shranou. Mm-hmm. To bylo jediné, co jsem řekl, a oni z toho udělali reportáž a vymýšleli si věci, které jsem tam ani neřekl, a navíc který před 8-9 lety s námi začal spolupracovat, ale přestal a vůbec o nás nic neviděl, a toho zbudili ponoční, protože on pracoval na směny ponoční. Mm-hmm. Tak. Takže nám to úplně nám to vysílání vypadává. Já, jestli se nám Vladimír napojí, tak já tady něco důležitého budu muset sdělit. Kači. On trošičku ponětí o novinářské etice a kodexu. Mm-hmm. Vladimíre, já se omlouvám, já tě budu muset přerušit, protože já vidím, že tady máme nějaký velký technický problém. Bohužel, mně tady padají streamy, pořád se mi znovu vypínají, zapínají, a ještě se mi to nikdy nestalo, tak já se omlouvám, ale já zkusím ten vysílací program teďkon zrestartovat a za pár vteřin se přihlásíme znovu. Je mi to líto, ale je to tady
opravdu velice špatný, jo, momentálně. Takže tě poprosím, vydrž chvilku, já se ti hned ozvu a vážení posluchači, vás poprosím o pár vteřin strpení. Vážení přátelé, Zdenka Chytru kompletně hackne a vyhodili ho v podstatě z vysílání, takže nemohl vysílat, takže já jsem převzal vysílání odsud ze studia Beta a doufám, že se Zdeněk bude moci připojit k nám. A je mi líto, že tam bylo hodně... Tak, Zdeněk už volá z telefonu. Tak, Zdeňku, slyšíme se? Tak, já tě, Vláďo, slyším, doufám, že mě také slyšíš. Ano, já tě taky slyším. Prosím tebe, vysvětli, co se stalo, protože mě to tady jde normálně a encodingy běží, vysíláme. Bohužel nám utekli lidi, no to se nedalo nic dělat. Takže to vysvětli, co se stalo. Ano. Mně se někdo hacknul přímo do počítače studiovýho, začal mi tam samozřejmě se hrabat v tom programu a asi mi tam něco vsadili, protože ten počítač se mi v podstatě vypnul a já teďkon nejsem schopnej ho znova nastartovat, takže já budu muset ten počítač nějakým způsobem dát potom do pořádku a tam si jiný zabezpečení, ale tohle to se mi stalo úplně poprvé a v podstatě se mi to stalo při vysílání s tebou. Není to poprvé, co se mi s tebou teda stává to, že s tím počítačem tam není úplně všecko jako v pořádku, jo. Ale takhle masový, že by to někdo úplně takhle schodil, tak to ještě nikdy. Tak samozřejmě, protože Studio Beta nejvíc vadí, že jo, to je celkem jasné. A my to teda máme tady už tak na maximální možnou míru chráněné, ale stává se nám tady, a bylo to naposledy pořadem o geopolitice s profesorem Oskarem Krejčím, kdy tady nám blbnul provider, ale to nebyl útok, to byla závada na tom vysílacím programu, takže jsme museli skončit vysílání. Tady máme štěstí v tom, že mě to tady běží normálně a že nás posluchači můžou slyšet, jenom mi strašně mrzí, že polovina těch posluchačů odešla. No snad se sem ještě vrátí. Takže Zdenku, režii pořadu máš stále ty, akorát já to budu vysílat tady odsud a potom tam dám ty samozřejmě písničky, ale vážení přátelé, vy, kteří jste tady zůstali a slyšíte nás, tak je změněna. Není vlastně, oni ti můžou volat, musí je změna. Abyste byli slyšet při telefonech do vysílání, musíte volat na studiový telefon studia Beta, protože Zdeněk jeho je mimo. Takže vy, co nás posloucháte a co nás slyšíte, tak můžete už teď psát SMSky a potom ve 8:45 i volat na 731 720 756, tedy na klasický telefonní číslo studiového telefonu ze studia Beta. Tak, Zdenku, pokračuji v tom, co jsi měl na jazyku, než ti to vypli. Ano, já jsem v podstatě hovořil o tom případu, kdy před pár lety tedy paní pseudoredaktorka Černá ze Seznam zprávy tedy o mě natočila tu reportáž spekulativní společně tedy s těmi českými elfy nebo s jedním z nich, ještě s takovým zakrytým hlasem, aby náhodou nebylo poznat, o koho se jedná. Bylo to teda udělané na základě jenom nějakých facebookových příspěvků, které právě nebyly ani zveřejněny mnou. A byla to naprosto dehonestační reportáž, kde v podstatě tím záměrem bylo udělat ze mě v té době takzvaného proruského propagandistu číslo 1. A závěrem bylo to, že paní Černá, když jsem ji potom kontaktoval, tak nebyla ani schopná a v podstatě ani nechtěla se se mnou vůbec na toto téma bavit, ať jsem jí sám nabídl, že jí informace, které potřebuje, jako poskytnu. Jo, takže tady vidíme, že
prostě ty Seznam zprávy pracují vysloveně na politickou objednávku. A ty jsi potom hovořil právě taktéž o zkušenosti. Zmínil jsi tam nějakou paní redaktorku, ale bohužel už to vysílání bylo tak špatné, že to nebylo slyšet, tak možná, jestli by se to ještě jednou mohl zopakovat. Tak máme taky špatné zkušenosti s těmihletěmi mainstreamovými novináři, protože u nás tady byla paní redaktorka Ciroková spolu s kameramanem a se zvukařem a přišli sem. Oni mě nejdřív kontaktovali a já jsem SMS-kovali a já jsem jim řekl, že se s nima bavit nehodlám v té SMS-se. Konkrétně ona mi napsala, mohla bych se s vámi spojit a já jsem ji napsal, nemohla. Konec. No a oni přijeli v době, kdy jsem sekal trávu. A zrovna jsem si šel odpočinout, když jsem viděl z verandy, že tady jsou stojí nějaký lidi. Jo, a tak jsem se šel zeptat, a že jsem neslyšel v hluku té sekačky, jak ten motor je slyšet, že by zvonili. A byl jsem na zahradě, tak jsem se šel zeptat a oni mi, co si přejou. A ona řekla, my jsme ze Seznam zpráv. A já říkám, s váma mluvit nehodlám, nashledanou. To bylo jediné, co jsem řekl. No a oni potom natočili video, kde mě tam natočili bez mého svolení, v mým soukromém domě, tedy v našem. A už to je podivné, že si můžu dovolit natáčet člověka bez jeho svolení v soukromém domě. A vymýšleli si různé nesmysly. Protože jsme se s nima nikdo nebavil, tak oni našli našeho spolupracovníka, který s náma ze začátku spolupracoval asi měsíc. On potom měl hodně pracovní nasazení, že dělal na noční a na dvanáctky a tak, takže jsme se s ním rozloučili a on tam potom 8 let nebyl u nás už, jo? A oni ho vytáhli z postele po noční a udělali z něj v té reportáži naprostného hlupáka. Jo, a když jim potom řekl, že jde spát, oni vůbec netušili, že ten člověk dělal 12 hodin v noci. Jo. Takže takhle funguje soukromá firma Seznam zprávy a tato soukromá firma, vážení přátelé, Seznam zprávy a Seznam jako takový, tak je placen z peněz Serešových nadačních fondů a různých těchto pofiderních financovaných organizací. Jo? Jsou vyloženě Seznam zprávy nasazeny na to, aby tady lidem blbli hlavu. To je nejhorší. Deník N a podobné tyhle ty. No a samozřejmě oni si platí ty svý, jak si říkal, Zdenku Elfy, tam je pan Semper, pan Máca a tohleto, jo, to jsou odborníci, přičemž kdo slyšel pana Sempra na videu, tak pochybuje o jeho zdravém rozumu, že jo. Takže takhle to, prosím vás, funguje tady u nás právě proto, Česká televize, totéž, právě, a oni všechny ty televize, takhle to funguje právě proto, že ta většina lidí, kteří neposlouchají alternativní média, tak potom jdou v parlamentních volbách a vyhodí 1 170 000 hlasů, protože v naději, že se tam dostane někdo jiný taky, volí srdcem, no a de facto volili pětikolku. A dopadlo to tak, jak my jsme varovali. Předtím jsme varovali celý rok. Dopadlo to tak. Je to přesně tak, Vladimíre, jak říkáš, já jsem velice rád, že se dneska bavíme právě o Seznamu, protože to je skutečně jedno z naprosto nejhorších a řekněme nejmanipulovanějších médií těch soukromých, mainstreamových, co tady máme. Pokud bychom se bavili dále o České televizi, tak my tam máme minimálně 2 pořady, a to bych se tě chtěl právě také zeptat. 168 hodin a Newsroom 24, které jsou naprosto tedy tendenční, jednostranný a rozhodně nemají co ve veřejnoprávním médiu hledat. Co mě překvapilo, nevím, jestli jsi to viděl, reportéři ČT pana Volnera,
tak tam proběhla teďkon taktéž jedna reportáž právě, která informovala o těch demonstracích, které tedy organizoval Ladislav Vrábel. A opět to bylo naprosto jednostranný, naprosto dehonestační. A v podstatě oni tam ukázali nějaký ty záběry nebo nějaký ty krátké sekvence vyjádření těch účastníků té demonstrace, ale opět si vybrali jen ty, ke kterým, kteří řekněme na tu českou televizi nebo na ten tým české televize na tom místě nějakým způsobem startovali a nebo se k ním nějakým způsobem prostě negativně vyjádřili. Česká televize jako veřejnoprávní médium je samozřejmě mnohem větší problém než Seznam, protože Seznam je přeci jenom soukromej, ale ta veřejnoprávní televize, ta by měla tu pluralitu názorů prostě zachovávat tam a to ta česká televize naprosto nedělá. Takže já nevím, viděl jsi tu reportáž? Neviděl, Zdenku, neviděl. Já mám s panem Wollnerem a s tímto pořadem dvě osobní zkušenosti. Aha. A od té doby se na to nedívám, protože to je všechno zmanipulované a navíc vím o tom, že v jednom z těch dvou případů, který jsem zažil na vlastní kůži, tak tam se jednalo o to, že ten pan Wollner dostal za natočí tendenční reportáž 40 000 korun, protože ten člověk, který mu je zaplatil, mi to potom řekl. Aha. Jo, takže prosím vás, nevěřte, vůbec nevěřte panu Wollnerovi a pořadu Reportéři ČT, tam není pravda. Já vám uvedu dva příklady, markantní příklady, které jsem zažil na vlastní kůži a nejenom já, ale dalších 20 zastupitelů. Takže to mám doložitelné. Jeden už zemřel, Stanislav Huml, bohužel. Takže stalo se toto. Podnikatelé chtěli udělat pískovnu otevřít ve Staré Boleslavi v intravilánu města. To znamená, že už na území, vnitřním území města, těsně u obytní zóny a kostela Panny Marie, nebo na nevystoupení Panny Marie, tak asi 5 metrů od těch zdí toho kostela by končila ta těžebná pískařská ta ďaura. Oni by to zaplnili vodou. My jsme byli proti tomu, ale v zastupitelstvu bylo, v 21 členem zastupitelstvu bylo asi 4-5 lidí, kteří zřejmě byli tou těžařskou firmou zaplaceni a ty to vehementně prosazovali. No a najednou si představte, že tito lidé, těch 3-4, si zavolali pana Wollnera a pan Wollner natočil reportáž o tom, jak tady zastupitelé jdou proti lidem a ukazovali to na kameru, sestříhali tak, že všichni zastupitelé hlasovali pro to, aby pískovna byla uvnitř města a dali tam ten záběr, jak všech 21 zastupitelů zvedáme ruce. Jenomže my jsme nehlasovali o té pískovně. Ten záběr byl natočen na začátku schůze zasedání, veřejného zasedání zastupitelstva. Bylo tam asi 200-300 lidí. Uh-huh. A když jsme schvalovali program schůze, po debatě jsme schvalovali program schůze. A pro ten program na tom jsme se shodli všech 21 zastupitelů. A oni řekli, v tom reportáž napsali, teda uvedli, že všichni zastupitelé byli pro tu pískovnu, ale byla tam zaplacená jedna paní, která byla proti té pískovně, s tou udělali ohromný rozhovor, že oni udělali odpor lidovej a že nakonec ta pískovna tam kvůli jejich odporu nebyla. Kdyby natočili to hlasování na tom stejném zasedání o té pískovně, tak tam dopadlo 17-4 v neprospěch. A ta paní tam vůbec nevystoupila. Ta byla nějaký, kde ji sebrali, vůbec tam nevystoupila, jo, veřejně.
To je jeden příklad. Druhý příklad byl, když se u nás hlasovalo o Kauflandu v Brandýse nad Labem. Protože většina lidí chtěla Kaufland, aby byl co nejblíž největšího brandýského sídliště, kde tam mělo město Pelikánský pozemek, který leží Ladem. Tam se pozemek, to je pozemek ohromnej, leží Ladem. A tam chtěli ti lidé Kaufland. Jenomže tam byly záměry vedení města, které byly spekulativní, zkrátka na tom někdo chtěl vydělat, takže tam byl problém a bylo tam veřejné zasedání kvůli Kauflandu a zase si, a tady jsme u toho, že jeden člověk si zaplatil panu Wollnera a ten natočil reportáž, jak celé město Kaufland nechce. A přitom na tom samém zasedání, to nebylo veřejná schůze zastupitelstva, to byla veřejná schůze všech zájemců, to byla taková informační, jo? Tam neviděl tu druhou polovinu těch lidí, kteří tam chtěli, aby na tom pozemku ten Kaufland, tak to tam vůbec nedali. Jo? Pan Wollner a reportéři České televize manipulují podle toho, kdo jim zaplatí, anebo podle toho, kdo komu potřebují pomoci. Většinou to pomáhají, nebo ty reportáže natáčejí ve prospěch lidí podporujících tohleto, co tady máme, tenhle systém. Ano, v podstatě Česká televize se chová, jako kdyby byla další oficiální politickou stranou a nechová se jako, řekněme, nestranné veřejnoprávní médium. Já bych ještě v této souvislosti narazil na jednu věc a to je demonstrace, která se koná 17. listopadu. Je svolána tedy taktéž od 14 hodin na Václaváku a od 15 hodin potom na u České televize. Svolávají tedy opět Ladislav Vrábel, nicméně i na tiskové konferenci Jirky Havla s těmi odborníky z těch různých tedy okruhů zaznělo, že tuto demonstraci taktéž podporují, protože je důležitá a Jirka Havel tam na ní bude taktéž, se jí teda aktivně nebo osobně zúčastní a já bych se tě chtěl zeptat, co ty si myslíš o téhle demonstraci a zejména o tom, teda, že probíhá před tou Českou televizí, protože já můžu říct sám za sebe, že já na tu demonstraci rozhodně půjdu, protože jedním z témat je právě, řekněme, ta ochrana těch alternativních médií, proti kterým se teďkon strašně s tím režimem rozjela prostě ty restrikce a tak dále. Ano, tenhle ten režim v podstatě rozpoutal válku proti alternativcům a alternativním médiím. To v podání pana Rakušana to není nic jiného, než řekl bych fyzická likvidace jakékoliv alternativy, jakéhokoliv jiného názoru a strašně mi to připomíná roky 33 a více, kdy se stejným způsobem likvidovala hlas opozice tehdy v Německu. Naštěstí u nás už jsme v první třetí dekádě 21. století, takže snad už nám nehrozí tresty smrti nebo koncentráky, nicméně ta válka proti nám je vyvolaná. Pan Vrábel mě oslovil mailem, zdali bych, protože to bude demonstrace právě kvůli svobodě médií a svobodě alternativních médií, zdali bych tam nechtěl vystoupit. Já jsem se mu omluvil s jedním prostým důvodem. Já zásadně v žádném jiném médiu nežli ve svém nebo v našem svobodném rádiu a ve svém studiu Beta nevystupuji. Zásadně nevystupuji nikde jinde. A na druhou stranu jsem mu napsal, že jeho demonstraci
podporuji a prosím lidi, aby tam přišli, protože je nutné, aby tam přišli. Mně je jedno, jaký má pan Vrábel finanční starosti, mně je jedno, co dělá s penězma. Tady ten, ta velká masa lidí, prosím pěkně, tak to je ukazatel toho, co si myslí lidé, co si myslí národ, protože Česká republika to není vláda, to není sněmovna, to není senát. Česká republika, to jsme my, lidi, kteří tady žijeme a kteří ten senát, sněmovnu, vládu i prezidenta platíme ze svých vlastních vydělaných peněz. A proto je důležité, aby na každou demonstraci přišlo co nejvíce lidí, aby ta vláda viděla, co si o ní národ myslí. Stejně tak velmi důležitá, ale opravdu velmi důležitá bude demonstrace 26. listopadu o 14 hodin na Letné. Ano. Kde budou vystupovat právě odborníci, mnozí z nich tady u nás vystupují a vystupovat budou ještě. Třeba příští týden tady bude vystupovat pan Ivo Noveský, jsme domluveni na termínu. Takže stejně tak, jako doporučují na demonstraci pana Vrábela, tak stejně tak doporučují na demonstraci pana Havla, který je podepsaný jako organizátor pod tou pozvánkou, a odborníci, kteří by měli vystupovat na Letné. A teď, vážení, jestli Zdenku dovol jednu jedinou větu. Určitě. Demonstrace jsou ukazatelem nálady národa. Samotné demonstrace nikdy nic nevyřešily. Budu se o tom bavit 17. listopadu s Ivanem Kratochvílem. Tady jsem se dozvěděl, že by měli vystupovat na Letné i politici. A o to totiž jde. My tady, vážení přátelé, ti politici, máme tady jednu klasickou opoziční stranu SPD a potom jednu takovou opoziční, sice velmi silnou ve sněmovně, stranu ANO. A teď jde o to, aby se obě tyto strany domluvily, tedy ANO a SPD, a společně působili na takovéto tvrdé původní jádro ODS, kterému se ta politika svého předsedy Fialy taky nelíbí. Aby působili, protože nemá cenu působit na TOP 09, nemá cenu působit na Piráty, nemá cenu působit na KDU ČSL. To jsou lidé, kteří budou s bubnama povedou a s fanfárama povedou Českou republiku do pekla. Ale v té ODS-ce tam zbyli ještě nějací poslanci, kteří pamatují ty doby ODS, kdy to byla klasická pravicová a nikoliv klientelistická strana. A teď si představte, že je potřeba, aby tito politici z ANO a z SPD jednali s těmi politiky z ODS, aby aspoň tři tito politici měli ty koule a postavili se proti Fialově vládě, která je v podstatě zabijácká pro český národ, a při vyvolání nedůvěry k vládě by tito tři poslanci stačili, aby měli 101 a vláda padla. To je totiž jediná možnost. Samotné demonstrace jsou velmi důležité jako ukazatel, ale žádná demonstrace bez politiků, prosím pěkně, nesvrhla vládu. Tak, děkuju ti, že o tom mluvíš, protože když mluvíš o té vládě Petra Fialy, tak já jenom bych posluchačům v návaznosti na to teďkon sdělil poslední dění tady v Německu a jsem zvědavý, co mi na to řekneš, protože samozřejmě to, co dělá Fialova vláda, tak se odráží i v ostatních státech, i v Německu a je to i samozřejmě naopak je to víc. Nicméně všichni ti, co volili Fialovo vládu a co ji podporují, tak podporují i následující. Včera německý parlament
Bundestag schválil nový zákon, kterým ruší formu sociálních dávek, jenž se nazývaly Hartz IV, a zavádí takzvaný Bürgergeld, takzvaný takzvané občanské peníze, kdybych to jednoduše přeložil. Tyto peníze samozřejmě jen na živobytí. Je to ze 450 nebo 460 euro navýšené na 530 euro, co každý nezaměstnaný, jako u nás, kdyby byl na sociální dávce, tak každý nezaměstnaný automaticky dostane 530 euro na živobytí. K tomu se připočítává uhrazení nájemného, k tomu se připočítává uhrazení, řekneme, jízdného nebo velké části jízdného, další možné úlevy a podobně. A já jenom chci velice důrazně zde připomenout, že i z výnosů lipské burzy se financuje německý sociální systém. Takže toto podporují vlastně ti voliči Fialovy vlády. Další věc, která se tady udála, tak v této souvislosti, tak německý ministr zdravotnictví Karl Lauterbach včera zveřejnil na Twitteru tweet, kde napsal, že nikdo, kdo je dlouhodobě nezaměstnaný, nesmí být nucen do práce a že je to nějak v rámci solidarity a podobný nesmysle. Takže samozřejmě, co to znamená, nebo co naznačuje to směřování. Dle mého názoru a přesvědčení to nesměřuje k ničemu jinému, než k zavádění toho nepodmíněného příjmu. A my to platíme, tento projekt. A ještě jedna věc. Německá vláda rozhodla, že úplně všem v Německu vlastně zaplatí tu úhradu za energie za prosinec. Takže a opět samozřejmě v souvislosti s lipskou burzou Česká republiko plať. Tak Vladimíre, co si o tomhle myslíš ty? Tak v první řadě jsi zmínil vládu Petra Fialy, tak já musím tady uvést na pravou míru informaci, kterou jsem tady řekl včera při pořadu s Jaroslavem Baštou, kterou nám volal jeden posluchač, a ta se týkala údajného bratra Tomáše Fialy, jednoho z velkých mafiánů napojeného na Sarešovy fondy na Ukrajině. Mm-hmm. Takže já jsem si to zjišťoval, já jsem o tom nic nevěděl a zjišťoval jsem to a zjistil jsem, že tento Tomáš Fiala nemá vůbec nic společného s premiérem Petrem Fialou. Je to jenom schoda jmen a nemá tam ani vzdálený náznak příbuznosti. Takže to bych chtěl uvést na pravou míru, že ty informace, které běhají potom v sociálních sítích a dostali se i k nám do rádia, tak jak Jaroslav Bašta, tak já jsme o tom nic nevěděli, jenom to, co jsme si přečetli. Takže bych to rád uvedl na pravou míru. A teďka velmi krátce k tomu, co jsi říkal. Samozřejmě, toto, co se děje v Německu, tak je jenom malý krok k tomu, aby se dal všem nepodmíněný příjem a tím si zavázali k poslušnosti celý národ. V České republice na to jdou opačně. Taky mají cíl nepodmíněný příjem, ale oni naopak chtějí snižovat dobu a peníze na mateřskou ze 300 na 200 tisíc a ze 4 let na 3 roky. Oni chtějí zvyšovat věk do důchodu, i když dneska pod tlakem pan Petr Fiala prohlásil, že tato vláda nad 65 let odchod do důchodu zvyšovat nebude, ale chtějí, a to už je úplně jasné, zkrátit dobu podpory v nezaměstnanosti.
Takže zatímco v Německu připravují Zdenku na ten nepovinný příjem pozitivy, to znamená placením, u nás se snaží dostat opačně ty lidi do co největší bídy, tak, aby po tom nepodmíněném příjmu, který je smrtící ve své podstatě, aby po něm celý šťastní skočili. To jsou dvě rozdílné cesty. No a ano. Proto my to platíme Němcům, protože jsme kolonie. Ano. My nejsme nic jiného a kolonie přece jsou od toho, aby platili a měli se blbě. Mhm. Je to přesně tak. A co říkáš na to vyjádření toho Lauterbacha, že dlouhodobě nezaměstnaní nesmějí být nuceni do práce? No samozřejmě, protože oni moc dobře vědí a už se o tom hovořilo velmi často v souvislosti tou průmyslovou revolucí 4.0, že budou ubývat pracovní místa a oni nemají zájem na to, aby lidi pracovali. Oni mají zájem na to, aby lidi nepracovali, dostávali nezbytné peníze na to, aby nechcipli hladem a tím, aby se dostali naprosto do područí té vlády. Ano. No a navíc ještě tady naši ekonomové předpovídají, že nám poroste nejenom inflace, která může dosáhnout, může, zatím je asi 25%, i když se oficiálně píše 18, ale není to tak, takže může dosáhnout až 80%, což je strašlivé a nezaměstnanost může se postupně stoupat až na 50%. Takže Němci na to jdou pozitivní cestou, protože mají peníze od takových kolonií, jako jsme my, Bulharsko a já nevím další. A my na to jdeme cestou uvrhávání lidí do velké bídy, aby to nepodmíněný příjem, aby bylo jako spása z nebe. To je ten rozdíl. Dobře, my máme 2 minutky do přestávky, takže já k tomu řeknu ještě jenom jednu věc a to, že tento Bürgergeld, tak se samozřejmě nelíbí opozici CDU-CSU, která byla předtím u moci a budou se teď snažit ho vlastně zastavit nebo zbrzdit ve spolkový radě Bundesrat. Takže uvidíme, ještě to není úplně stoprocentní, ale samozřejmě tahleta zelená, komunistická, fašistická, nebo nevím, jak bych to nazval, vláda to prostě chce za každou cenu prostě prosadit a protlačit. A úplně poslední věc, poslední vyjádření energetických expertů tady v Německu jsou taková, že Německo, pokud se bude držet takovýhle příznivý počasí, tak by s plynem mělo vydržet díky plným zásobníkům. Ale pozor, během celého příštího roku budou velké problémy a problém určitě nastane na příští zimu a to kvůli nedostatečné infrastruktuře, která se prostě nestihne postavit a vybudovat, to za prvé. A za druhé, co je důležité i pro nás, že ceny energií už nikdy do budoucna neklesnou, buď to zůstanou na takové úrovni, jaké jsou teď, a nebo ještě, a to předpokládají právě odborníci, více dále porostou. Takže to je ode mě v této první části našeho společného vysílání všechno. Vladimíre, protože máš teďkon kormidlo, jak se říká ty, tak ti dám slovo. Děkuju. Takže vážení přátelé, znova opakuji, zatím tady nemám žádnou SMSku, takže můžete psát dotazy na to, co jsme se tady bavili, ale i na další témata na telefon 731 720 756 do studia Beta, protože musím sem převzít vysílání ze studia Berlin. No a my si teď dáme tedy 4 hodinky přestávku, pustíme si na tom nějakou muziku, no a o 4 na 9 můžete i na toto telefonní číslo do studia Beta volat. Takže za 4 hodinky se budeme těšit se Zdenkem opět naslyšenou s vámi, našimi posluchači. Naslyšenou. Máme po přestávce a já volám do Berlína Zdenka Chytru. Zdendoch, slyšíme se.
Ano, Vláďo, jsem napřímo. Pěkný dobrý večer tobě i našim posluchačům ještě jednou. Já taky přeju krásný dobrý večer. No a jsem rád, že aspoň tady od nás ze studia Beta to vysílá normálně. A znova opakuji, můžete dopsát a volat dotazy a připomínky na telefonní číslo do studia Beta, tedy do studia na číslo 731 720 756. Zdenku, protože tam byly nějaké ty výpadky, museli jsme přerušit vysílání a převzít ho z druhého studia. Chtěl si říct ještě něco, co se týče té změny pozice italské vlády. Ano, já zrovna teďkon sleduju, nebo tu mám puštěnou veřejnoprávní německou televizi ARD, a právě tam běžely zprávy, takže jsem si to pustil o přestávce. A je tady jedna taková novinka. Ta nová vláda, tý Meloniový, ve který sedí tedy i Salvini, tak nepouští vůbec žádné lodě těch neziskových organizací. Tady ukazovali přímo loď neziskovky SOS Mediterrane do svých přístavů a v podstatě už jedna z těch lodí tedy krouží už 2 týdny u italských přístavů. Nakonec se těch lodí ujímají tedy Němci a Francouzi. A jenom chci k tomu ještě dodat, že jakmile někdo vstoupí na italské území ilegálně, tak je okamžitě posílán dále, buď to tedy do Francie nebo do Německa. Rozhodně už nemá šanci na to, aby takový člověk zůstal v Itálii. To za prvé. A za druhé, nyní byla italská vláda veřejnoprávní německou televizí označena za ultrapravicovou. Takže tady vidíme, že ty veřejnoprávní média samozřejmě jsou naprosto mimo realitu, naprosto jednostranný a v podstatě tam se nejedná o zpravodajství, nýbrž o čisté šíření propagandy. Takže to jenom k tomuhle tomu jsem chtěl říct. Máš mi naprostou pravdu, já jsem to taky zaslechl, nebo zachytil tuto informaci. Hrozně se rozčuluje německá vláda, ale on se taky rozčuluje Macronek, protože to v podstatě dopadá na obě dvě tyto země. No a co se týče té Giorgi Meloni, tak ona jenom plní to, co slibovala ve své dlouhodobě předvolební kampani. Ano. Ano, je to přesně tak. Nicméně u té Meloniové pořád zůstává skutečnost, že její postoj například k tomu konfliktu na Ukrajině je, řekněme, podobný nebo stejný, jako je postoj Evropské unie. Takže, ano, to je pravda a nesmíme zapomínat, že Giorgia Meloni posílá dále zbraně a peníze na Ukrajinu. Ovšem, podle mých informací, které jsem získal, tak je to slib, který dala minulá vláda ještě, tedy vláda Draghiho. Mm-hmm. A Meloni, aby zachovala kontinuitu, tak ty sliby plní. Ale prý údajně, jakmile dojdou tyto nasmlouvané a naslibované dodávky, takže už další tam nepůjdou. Tak uvidíme, jak to tam bude vypadat. Nicméně znova říkám, musíme počítat s tím, že Giorgia Meloni je členkou Aspen Institutu. Ano, je to tak. Nevím, Vladimíre, jestli chceš přejít na dotazy. Pokud ne, tak ještě tu mám jednu takovou zajímavou věc, která povídej, pak přijdeme. Zajímala v rychlosti. Mezi tím, co vlastně ukrajinská vláda
a Volodymyr Zelenský všem zahraničním politikům, předsedům vlády a ministrům rozdává vyznamenání za to, jak je podporují, tedy zejméně vojensky a finančně, tak na druhou stranu kyjevský režim zavedl nebo zřídil takzvaný list teroristů, na kterém končí, a nyní pozor, i ti politici západní, kteří jsou nebo se zastávají o ukončení konfliktu formou mírových jednání. A toto se stalo například předsedovi parlamentní skupiny vládních sociálních demokratů Micenichovi, který samozřejmě i nadále, i přesto, že skončil na tomto seznamu teroristů, obhajuje tedy diplomatická řešení této krize na Ukrajině. A Rolf Mycenich obvinil ukrajinskou vládu z toho, že ho vlastně na tento list teroristů dali už v minulosti. Je to něco neuvěřitelného. Píší o tom samozřejmě i německá mainstreamová média, jako je Die Welt, a tady je naprosto jasný, o co jde tedy ukrajinské válce. Jinak já jenom dodám, že ten list těch teroristů byl veřejně přístupný, ukrajinská vláda ho ale stáhla. Tak po dobu tvého povídání velmi se zajímavé to bylo, protože to je velmi zajímavé, že už se v podstatě vládní strany do sebe pouštějí, tak nám tady se snažil někdo dovolat, takže prosím vás, vždycky vydržte, poslouchejte v rádiu, jakmile vemu telefon, stište si rádio, aby to došlo, protože já nemůžu brát telefon, když někdo z nás hovoří. Takže já jdu na SMS-ku. Dobrý večer, pánové, ve studiu a poslouchám se zdravým mozkem a srdcem k vlasti. Otázka zní, můžete nám vysvětlit, proč náš prezident, volený přímo občany, neodvolá vládu, která se ujala vlády podvodem, nebo spíše podvody na voličích? Ptá se Mirek Vaněk, Plzeň Sever. Tak Zdenku, jestli k tomu něco máš, já to potom vysvětlím trošku, jo? Tak podle mýho názoru v tom hrajou roli dvě věci. Za prvé, teďkon bude Miloš Zeman svý volební období končit, dál už kandidovat nebude ani nemůže, takže možná, že chce mít už klid a nechce se tedy dostávat do nějakých, řekněme, politických mlýnů. Za druhé si myslím, že tam je opravdu jakási právní zábrana, která tomu brání, že on sice může odvolávat premiéra a vládu, ale mají tam být tedy údajně k tomu ještě nějaké další náležitosti, které musí být splněny, aby toto mohlo udělat. Takže to je můj náhled na to. Velice krátce doplním, protože to, co jsi říkal, je dobře, správně. Oni tady probíhají spory politologů a dokonce na úrovni profesorů politologie na vysokých školách, protože někteří tvrdí, že by za určitých okolností, když vláda jde proti lidem, by to mohl učinit, že by odvolal vládu. Na druhé straně jsou zase politologové a odborníci, kteří tvrdí, že prezident smí odvolat nebo může odvolat vládu a premiéra pouze na popud toho premiéra. Takže nevím, který z těch názorů teda si vybrat, protože oba dva se ohánějí paragrafy a zákony a já nevím čím ještě. Takže mně by se taky líbilo, kdyby to prezident odvolal, ale já si myslím, že prezident Miloš Zeman je v současné době končícího mandátu pod obrovským tlakem.
My si nedokážeme představit, je to starý nemocný muž, a my si nedokážeme představit, jak, pod jakým obrovským tlakem on musí být. A to nejen z té strany pětikoalice, ale především se zahraničí a především z Bruselu a ze zámoří. Takže opravdu je to, já mu to nezávidím, abych pravdu řekl. Tak, máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, panové, tady Bohdan Zaseska, zdravím bojovníky za svobodu a demokracii v České republice a Vlasence. Skvěle. A chtěl jsem se zeptat, Zdeňka, zdali nebude mít on nějaký projev toho 17. listopadu na té demonstraci. Pak panovi Kapalovi ještě říct, že to je na žalobu, protože jak tam psal, já to se znám zprávu, že to je proruský web, jako to je absolutní nesmysl, to máte jistou vyhru, to bychom se na všichni poslali na vás, to je třeba poslat, to jako je sedřít z kuže ty hajzly z toho seznamu. No a pak jsem se chtěl jako se zeptat, jestli náhodou 26. listopada, jak by tam demonstrace, jestli by tam nebylo možno nějak protlačit třeba Jaroslava Baštu, jako třeba jako jediného vlastenského kandidata. Jestli na tom třeba tí odborníci, pan Novecký, jak to bude příští týden, se třeba za to zeptat. Abo tak dále, no. Tak a jinak perfektní pořád a budu poslouchat a mějte se krásně a fandím vám jako vždycky, jste lepší. Jo, díky, naschle. Díky, Bohdane. Zdenku, zkus to, ty se znáš, tady já mám taky na telefon na pana Havla, ale ty se s ním znáš, zkus mu navrhnout, zdali by tam nepozval jediného vlasteneckého kandidáta na prezidenta, který teďka zbyl pro toho 26., protože já jsem se s ním o tom soukromně bavil a on by proti tomu nebyl, protože já vím, že tam nebudou jenom odborníci, ale protože si pan Havel jako organizátor i ti odborníci uvědomují, že bez politiků se změna nemůže stát, takže by tam měli vystoupit politici, tak já si taky myslím, to, co říkal Bohdan, že by bylo velice rozumné a záslužné, ale hlavně potřebné. Ano, já rozhodně toto budu Jirkovi Havlovi navrhovat, protože ti politici tam skutečně budou. Konec konců ty témata jsou i politickými tématy, takže je logický, že politici tam budou. On to na té tiskové konferenci to bylo i pěkně vysvětleno, proč a z jakého důvodu. Pozvaní jsou všichni i pro vládní, i protivládní a každý tam má v podstatě říct tedy svůj postup, jak v této krizi postupovat dál, aby bylo jasný, kdo jakým směrem tedy chce jít. Nicméně počítají s tím, že ti provládní politici tam pravděpodobně nepřijdou, nebudou. Nicméně ti opoziční tam budou rozhodně. Jsou oslovováni i ti, co jsou v parlamentu, i ti mimo parlament a já si myslím, že toto je právě taktéž s tím kandidátem na prezidenta velice dobrý nápad, takže s ním budu hovořit. Jinak Bohdan se ptal, jestli já budu hovořit na demonstraci toho 17. Já jsem o tom dlouho přemýšlel, já jsem tu pozvánku dostal a já na tu demonstraci rozhodně jdu a rozhodl jsem se, že tam vystoupím, protože ten tlak na ty média alternativní už je tak enormní a těch dezinformací a lží už je tolik, že je potřeba se ozvat. Hlavním důvodem, proč jsem se proto rozhodl, je ten, že tam budou i zástupci dalších médií alternativních, ale budou tam nebo mají tam být i například bývalí pracovníci veřejnoprávních médií, které lidé znají. Takže z toho důvodu a dalším důvodem je ten, že například toho 26., kde já budu rozhodně taktéž, tak já nechci ubírat třeba místo těm lidem, kteří jsou, řekněme, těmi odborníky, takže
tu já podpořím velice rád jako svojí přítomností, ale jak říkám, tam rozhodně ani nemám zájem nějak hovořit, protože tam patří místo těm právě těm odborníkům, což je naprosto důležitý. Takže to je moje odpověď. No a já jenom dodám, že já jsem komunikoval s panem Vrábelem s tím, že jsem se mu omluvil, protože já jsem si kdysi dal takovou zásadu, od které nehodlám ustupovat, že jediné médium, kde budu vystupovat, je naše vlastní médium, tedy Svobodné rádio a Studio Beta, no ale i další studia. A nikde jinde na demonstracích vystupovat nebudu, protože to není mým úkolem. K tomu samozřejmě podporujeme pana Vrábela a jeho demonstraci 17. listopadu. Stejně tak, jako podporujeme tu demonstraci 26. listopadu na Letné. A není vyloučeno, že 26. listopadu bude Svobodné rádio z té demonstrace na té Letné dělat přímý přenos. Není to vyloučeno. Dobře, Vladimíre, pokud to tak bude, tak my dva se určitě spolu domluvíme a uvidíme se. Přesně tak. Toho 17. tam nemůžu, protože už jsem se dopředu rozhodl, nebo jsme se dohodli s Ivanem Kratochvílem, že 17. budeme se bavit o 17. listopadu. Jo, takže kdybych tam jel, tak bych to už nestihl, protože se na to musí člověk připravit a takové ty věci, aby se nestávalo, že by tě to potom vypadne a takový. Takže děláme různá opatření před vysíláním. A na toho 26. si chci nechat, protože to je sobota, no a v sobotu nevysíláme, jeden jediný den nevysíláme v sobotu přímé přenosy, takže bychom, nemusíme být ve studiu, takže podobně jako z Příčov bychom udělali přímý přenos té demonstrace z té Letné. Výborně. Tak další dotaz. Dobrý den, co říkáte na to prohlášení naší ministryně války, že prej Česká republika spolu s Ukrajinou tady budou vyrábět zbraně, takže společný zbrojní průmysl s Ukrajinou? No to je šílený, píše Michaela z Mělníka. Tak Zdenku, co ty na to? No, tak za prvý z bezpečnostního hlediska, podle mýho názoru, je to velice, velice riskantní plán, protože opět to soustředí pozornost Ruska jako možného cíle právě na Českou republiku. To jako já o tom nepochybuji. A za druhé další otázka je, kdo to zaplatí a kdo to zainvestuje. Jo? A tady se obávám opět toho, že v podstatě to opět budeme platit my všichni, aby se na tom někdo jiný obohacoval. Já se k tomu vyjádřím, ale teďka máme telefon, takže mám dojem, že to je telefon z Německa, jestli se nemýlím, takže dobrý večer. Dobrý večer, mluvím s panem Kapalem. Ano, mluvíte. Jo, je to hrozně špatně slyšet. To je jedno, volám z Baden-Württemberska. Slyšíme vás velmi dobře. No, já nejsem žádná paní chytrá z Německa, já jsem byla za socialismu zavřena v Bartolomějsky, užila jsem si svý, takže no, abyste věděl, proč jsem odešla do Německa. Já chci jenom opravit toho vašeho hosta, že nám nezaplatí energie za prosinec, ale jenom ty, co platíme ten, jak se tomu říká, ten měsíčně. Monatlich. To znamená, když já jsem šetřila jak blbec, tak dostanu málo a ty, co nešetřili, dostanou víc. Ano, paušály zaplatí. Takže jenom, abyste se taky dozvěděli, že v Německu nesvítí jenom furt sluníčko, zeptejte se vašeho hosta, co znamená táfl a jaký fronty tam teďko jsou a že tam nejsou žádný bezdomovci, ale normální lidi s dětma, který bohužel nemají ani na jídlo. Otázka, Rusové se stahujou z Charkova, myslím, tam ne, je ta přehrada. Z Chersonu.
Jo, z Chersonu. Mám strach, že tam někdo chce tu přehradu vyhodit do povětří, že se něco dozvěděli, že to bude mít na nás špatný následek. To byla ta otázka. Dobře, děkujeme moc. Poslouchejte tedy v rádiu, já ano? Taky děkuju moc, pozdravuju. Naschle. Naschledanou. Naschledanou. Tak Zdenku, nejdřív ty o tom Německu. Tak, já paní moc děkuju za zavolání. A děkuju, že mě, že to upřesnila. Já jsem to řekl samozřejmě neopatrně, nebo tak jako všeobecně, ale paní to upřesnila naprosto, naprosto přesně. Takže díky. Je to tak, jak říká. A druhá věc, co jsou táfl? Táfl to jsou vlastně, ono je to v překladu tabule. Tabule, ano. Ale jedná se o to, že pro, řekněme, ty sociálně slabí lidi, pro bezdomovce se svezou potraviny, které jsou třeba vyřazené z obchodních řetězců nebo prostě na to prostě dali je některé ty firmy darem a podobně. Jo, je to ze sbírek, tak se svezou na určitý místa. A tam potom chodí právě bezdomovci, lidé, kteří jsou na sociální podpoře, sociálně slabí a podobně, a dostávají to tam buď to zadarmo, a nebo za nějakou úplně marginální cenu, třeba za symbolický 1 euro a podobně. To je taková, řekněme, sociální pomoc nebo služba, která je prostě pro tyhle ty skupiny lidí tady zřízená a funguje tady dlouhodobě. My jsme se setkali vlastně s tímhle táfl už dvakrát. Poprvé to bylo, když se sem narvala ta šílená migrační vlna a když vlastně domácí bezdomovci a sociálně slabí lidé v Německu jim byl znemožňován přístup tady k těmto potravinám, protože si pro ně chodili právě ti nově přijítí hosté. A dneska, jak říkala ta paní, tak je to skutečně tak, že tím, že i tady v Německu padají lidi do chudoby, a to zejména i právě důchodci a podobně, tak, že se plní tyhle ty místa, kde se právě vydávají ty potraviny. Oni to nejsou jenom potraviny, oni jsou to i hygienické potřeby, třeba takový základní, takže se plní i domácíma lidma, kteří to v minulosti v podstatě dřív nepotřebovali. Takže to je taková smutná progrese i tady v Německu. No a k tomu, jak se pana paní psala, ptala na Cherson, ano, tam je Kachovská přehrada, která čelí ostřelování ukrajinského dělostřelectva, a protože tam je okolo toho Chersonu, je tam rovina, ohromná rovina, ta přitom, kdyby se to podařilo, jinak ta přehrada zásobuje vodou například Krym, proto je to takový cíl, jo. Takže kdyby tam to vojsko zůstalo, to ruské vojsko zůstalo a ta přehrada by se protrhla, tak je tam naděje, že by se tam moc a moc lidí utopilo. To je jedna věc a proto se tam tu stahujou ty ruské jednotky. Samozřejmě Kyjev to považuje za své vítězství, dobili jsme Cherson, přičemž ale ruská strana tam odtamtud evakuovala všech 60 tisíc etnických Rusů, obyvatelů Chersonu, tak evakuovala do bezpečí. A je to údajně, jak jsem se dozvěděl, já tam nejsem, ale údajně to je právě kvůli tomu nebezpečí zaplavení tou vodou z té přehrady Kachovská. Takže je to tak. No a uvidíme, jak se to tam bude dál vyvíjet, protože, jak známo, Rusům hraje vždycky ještě jeden trumf do ruky a to je generál Zima. Takže ano. Uvidíme. Tak jdeme dál. Zdravím vás, pane Kapale a Zdeňka. Velmi si vážím vaši práce. Dovolte mi otázku týkající se seznam.cz. Není pochyb, že zprávy Seznamu potažmo ČT jsou tendenční.
Jaký je váš názor? Měly by být dezinformace a propaganda ozbrojených konfliktů trestně stíhaná? Mezinárodní právo přece stanovuje ilegalitu státní propagandy, pokud vyzývá k válce, podvracuje či pomlouvá. Velmi děkuji, váš věrný posluchač Josef z Brna. Tak nejdřív Zdenku ty, potom bych se k tomu vyjádřil já, pokud bude ještě k čemu, když to vysvětlíš. Ano, tak já si myslím, že by to mělo být trestné, ale podle skutečného práva a podle skutečných, řekněme, událostí. A ne tak, jak se to dělá dneska, že se propagandisticky ta jedna jediná pravda v podstatě udá jako za tu jedinou, ač některé důkazy a podobně hovoří opačně, a potom se na tomhle tom základě v podstatě stíhají lidé a nebo i řekněme ty právnické subjekty za šíření dezinformací a podobně. Jo, tohle to je spíš otázka, řekněme, narovnání práva a právního systému, právního řádu, než otázka potom, jako kde koho za co stíhat. No. Tak to je můj názor na to. Český právní řád má dokonce paragrafy, které zakazují podporovat zbraněmi a jinou vojenskou technikou jakýkoliv ozbrojený konflikt působí nebo vzniknuvší na území třetího státu, tedy nikoliv na území České republiky. Aha. To tam je. Každý, kdo odsouhlasí dodávky jakýchkoliv zbraní do jakéhokoliv konfliktu, se dle tohoto práva nebo těchto zákonů dopouští trestního činu. Pokud by tady bylo právo, pokud by tady bylo dodržováno právo, pak by se to nemohlo ad jedna stát, anebo by byli lidé, kteří k tomu dali příkaz stíhání. My jsme tady, prosím vás, v době, řekl bych, 50. let a spíše ještě od 39. roku, kdy si naši politici z demokracie, z práva a spravedlnosti, z českých zákonů a z ústavy s úsměvem udělali trhací kalendář. Protože hned po nástupu této protičeské, protilidové vlády přestali dodržovat jakékoliv demokratické dlouholeté úzy. Úzus je dohoda, takový zvyk. Například, že se do určitých předsednických míst kontrolních orgánů sněmovny kvůli demokratické kontrole dávají opoziční poslanci. Byl úzus, že opozice má i místopředsedu sněmovny. Toto dodržoval Andrej Babiš. Vzpomeňme si, že předsedou bezpečnostního výboru sněmovny parlamentu České republiky byl opoziční poslanec SPD Radek Koten. Opoziční poslanec z SPD jako opoziční Tomio Okamura byl jedním z místopředsedů. Od tyhle ta pětikoalice, aby naplnila své ambice a hlavně své peněženky, tak si nejenom udělala o více ministrů o 2-3, než měla. Přidali si dalšího místopředsedu sněmovny, který má, aby tam byli všichni tedy z té koalice zaháčkovaní a pomohli si. A uvědomte si, že místopředseda sněmovny má plat stejně vysoký jako ministr. Jo? A jakou odpovědnost? Nic. Takže ano, tady by tito lidé podle našeho práva, které nikdo nezrušil, a našich zákonů měli být stíháni. Že se to neděje, je jiná věc. Mm-hmm.
Vladimíre, díky za vysvětlení. Mně to nedá, ale já mám na tebe jeden krátkej dotaz. Ještě, no. Protože se nám blíží ten 17. listopad a to se toho velice úzce týká. Tady se dostala vlastně do k vítězství ta takzvaná pětikolka nebo pětidemolice. A ta se tam dostala díky tomu, že se tam sloučilo těch pět politických stran. A podle mýho názoru, a mě zajímá, co ty si o tom myslíš, tady bylo porušeno to, co vlastně, za co se v tom 89. taky bojovalo. Protože tam se bojovalo za to, aby komunistická strana Československa už neměla tu vedoucí pozici a aby tady byla, řekněme, nějaká ta soutěž těch politických stran. A mně tohleto vlastně připomíná ten stejný scénář, kdy za každou cenu se tady zase udržuje na silu ta vedoucí úloha ne jedné politické strany, ale jednoho systému tímhle s tím například touhle s tou pětidemolicí. Kam se tedy, a to je moje otázka, kam se tedy vytratila ta demokratická soutěž politických stran, jestli k tomu bys byl tak hodný a mohl se vyjádřit. Ta požadovaná, volná, čestná soutěž politických stran se vytratila někam do vesmíru po celém světě. Protože tady máme síly, které ovládají 98% majetku a peněz na této zemi a ty síly se chtějí uchopit moci tak a udělat s lidí otroky. A tak poslušné loutky všude na světě dělají všechno proto, aby se tato moc dostala k vládě a vládla neomezeně a krutě. Tady to, co se stalo, tak byl v podstatě pan předseda ústavního soudu Rychetský popřel, když půl roku změnil ten zákon volební, popřel sám sebe, protože to byl on, kdo prosadil ten zákon o těch procentech nutných těch jednotlivých stran do koalice a teďka popřel sám sebe. Ten člověk by měl být odvolán a stíhán za to, že porušil vlastní zákon. Druhá věc, nebyla to pětikoalice, oni tam byli dva subjekty, byla to trojkoalice ODS, KDU, ČSL, ČSL a TOP 09 a potom tam byla dvojkolka, Piráti a STAN. A ty se samozřejmě už předem domluvili, protože táhli za jeden provaz už jako opozice. Takže toto bylo porušení toho, co tady platilo půl roku předem v rozjeté kampani, tak to byl takový podvod na voličích, který v podstatě ty voliči nezjistili. A proto ty volby dopadly tak jako dopadly. Ale já tady vidím velikánskou chybu opozice. Mm-hmm. Že se nedokázala, když to věděli, oni to věděli, ta opozice to věděla, co dělá pětikolka. Tedy ano. Ty dvojkoalice, Pirátostána a ta trojkoalice. A nebyli schopni se spojit. SPD jednalo ze Chcípr Pes, jednalo z Trikoloru, tehdy s Václavem Klausem mladším. Jednalo s dalšími stranami. Neuspělo. Nikdo s nimi nechtěl jít, každý si viděl, že mají příznivce na Facebooku a už všichni ti předsedové těch pěti stran viděli těch kýžených 1,5% a dosažení na peněz ze státního cecku. A proto obětovali kvůli vidině vlastních peněz ty partaje tyhlety. Obětovali budoucnost České republiky minimálně na 4 roky. Proto jim to nikdy nemůžu zapomenout. Já vím o tom, že SPD žádalo o to. Ne, to se udělalo opačně, že ono rozděluje. Lhali ty lidé, protože oni chtěli, aby se SPD přidávalo k nějaké pidi straně. Mluvil o tom i Ladislav Vrábel, proč se SPD nepřidá k němu. Kdo je Ladislav Vrábel? Já si ho nesmírně vážím za to, co dokázal. Ale je to
v podstatě politická nula, on sám nic nedokáže. Ale SPD je strana, která už má zkušenosti ve sněmovně a k té by se měly přidávat tyhle strany. Proto jsem tak strašně přivítal a jsem z toho nadšen, že se domluvili s Trikolorou, že se domluvili se Svobodnými, že se domluvili ještě s dalšími těmi stranami a přál bych si, aby se domluvili stejně tak, jak se domluvili tyhle ti, co nás chtějí zničit, aby se domluvili ti, kteří jsou opravdoví vlastenci. Ale pozor, nepleť si to s lidmi, kteří vlastenectví jenom přestírají kvůli vlastnímu prospěchu, ale skutečnými vlastenci, aby mohli uspět. Tak to je odpověď na tu otázku v podstatě. Já ti velice děkuji. Tak jdeme dál, jo. Tak dobrý večer, pánové. Dala jsem si tu práci a pořad o Katyni jsem vyslechla. Vůbec nechápu, jak vás někdo může z čehokoliv obviňovat, když jste tam natvrdo o ničem nepřesvědčovali. Hovořili jste o důkazech a nesrovnalostech, které tam tehdy byly, takže jste jen dávali informace posluchačům, kdo to mohl v tom časovém horizontu udělat. Děkuji vám za dnešní pořad. O bezpráví, které se tu děje, je třeba mluvit neustále. Dost lidí stále spí, píše Hanka z Prahy 11. Takže, paní Hanko, děkuju, proto jsme o tom mluvili a já musím říci, že jsme o tom seznamu zprávy nebo mluvili na Zdenka Chytry poput. Já jsem o tom nechtěl hovořit původně, já jsem říkal, že si to nechám až na pondělí. Zdenek mě přesvědčil, že je nutné to říci už teď, takže jsme to o tom hovořili a já to ještě důkladně rozeberu v pondělí, když řeknu ještě ty podrobnosti větší. Tak, Zdenku, chceš něco k paní Hance z Prahy 11? Jenom, že jako naši věrnou posluchačku jí moc zdravím. Ano, ano, já děkuju, děkuju. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, pane Chytro. Nevím, proč je u nás tak nízká nezaměstnanost kolem 3%. Za komunismu byla nezaměstnanost podobná jako dneska. Za komunismu, kterým se nechtělo pracovat, se říkalo příživníci. Dovedu si to vysvětlit jenom tím, že je to způsobeno umělým zaměstnáním lidí na úřadech plus lidé na sociálních dávkách. Za další si myslím, že naše vláda se bojí silného venkova, proto dělá všechno, aby venkov byl chudší a chudší a tím i poslušnější. Tomáš z Vysočiny. Tak Zdenku, teď jsem hovořil já, teď hovoř ty, prosím. Já nevím, jak to funguje v České republice, ale vím, že v Německu to funguje tak, že ty statistiky zaměstnanosti jsou naprosto zkreslený a jsou naprosto zavádějící. A patří mezi to i skutečnost, že lidé, kteří pobírají sociální dávky, tedy doteďka se jim říkalo těch Hartz IV, jak jsem zmiňoval, tak oni v momentě, kdy dostanou od úřadu práce pokyn k tomu, aby se účastnili nějakého povinného přeškolování nebo školení nebo čehokoliv, tak okamžitě vlastně mizí z těch statistik nezaměstnaných a padají do statistiky zaměstnaných, což je samozřejmě obrovský podvod, protože pořád za ně platí ty peníze ten stát a to nejenom jim, ale i těm firmám, které je jakože vyškolují. Takže to je jeden z takových případů. Ono samozřejmě do ty statistiky, to bychom se tady mohli o nich bavit 2 hodiny, ale jako příklad tohle to si myslím bohatě stačí. Pan posluchač Tomáš Vysočiny to popsal velice přesně, protože se vytvářejí stále nové a nové místa, nebo nová a nová místa. A to za prvé, vemte si jenom, kolik lidí je zaměstnaných v neziskovkách, které jsou 100% placené ze státního rozpočtu. Vemte si jenom, že za federálního, za dob Československa, na federálním ministerstvu dopravy, které mělo na starosti celé území od Aše až po Duklu nebo Černou Pričope, tak bylo asi 1300 zaměstnanců. V současné době je tam asi 7000 zaměstnanců. A máme tady dvoutřetinové území, než jsme měli tehdy. To je další věc. Další věcí je ta, že stačí, aby člověk
třeba kvůli tomu, že nemá, jak když je nezaměstnaný, tak se musí každý týden, myslím, nebo nějaký už ke časový úsek hlásit na úřadu práce. A pokud se tam nedostaví, tak je vyškrtnu z úřadu práce jako nezaměstnaný a nedostává už podporu těch, já nevím, 60 nebo kolik to procent je, ne tu předepsanou dobu, ale dostává pouze ty hmotné, dávky hmotné nouzy, které nedává stát, ale města. Další věc je, že jakmile mu nabídnou tomu člověku práci a on ji odmítne, tak je vyřazen. Takže mnoho lidí, a je tady ještě všeobecně rozšířená praxe, že jsou podniky a firmy, které zaměstnávají lidi na černo, na peníze, které jim dávají neoficiálně, aby za ně nemuseli platit ohromně vysoké částky na sociálním a zdravotním pojištění. Proto se tady tolik uchytili Ukrajinci, kteří byli ochotní dělat za málo peněz, furt to bylo lepší, než by udělali oni, a pro ty české firmy to bylo jednodušší, že nemuseli platit ty daně, protože to jsou daně. Tak proto to takhle je. Máme další telefonát, Vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Václav z Plzně. Já bych tak nějak polemizoval s tím, jak si pan Okamura kdysi v tom předvolebním tom říkal, že mu to nevadí tleto. Vůbec ty ta koalice a takový dá to Rychetskýho bouznění. Opravdu to tak bylo. Zkuste si to přehrát na zpátek. Díky, naschle. Naschle. Tak jdeme dál. Já o tom nevím teda tohleto, jo. Naopak u mě tady Tomio Kamora byla nadával, že to je v průběhu volební kampaně, že to je zrůdnost. To jsem slyšel tady u nás ve studiu. Tak... Dobrý večer, pane Kapale a pane Chytro. Zavedením datových schránek přejde veškerá komunikace a na elektronickou, tím pádem by se měl snížit počet zaměstnanců ze státní správě. Nikde jsem neslyšel, že by se počet zaměstnanců ve státní správě snížil. Naopak jsem slyšel, že se budou muset přijít další zaměstnanci na správu digitalizace. Píše ještě Tomáš Vysočiny. Ano, já jsem to také četl, že se bude muset kvůli tomu přijmout dalších 7000 úředníků. Mě to nepřekvapuje, protože samozřejmě ta digitalizace je jedním z hlavních požadavků Evropské komise, urychlení hlavně té digitalizace, a na to prostě ty lidi třeba jsou, ale my, jak známe praxi v České republice, tak tam se dávají ty úřednické místa leckdy i z jiných důvodů, ten na bráchu, brácha na mě, takže tohle je prostě moje vysvětlení k tomu. A vůbec celá ta reorganizace, ta reindustrializace a podobně, o který se mimochodem taky včera mluvilo tady v německých médiích, tak ta si vyžádá obrovský náklady a bude do ní potřeba, aby státy do ní zapojili mnohem více lidí, aby je zaměstnávali. Takže tohle je, si myslím, teprve začátek. Tak máme tady poslední otázku, protože se nám nachýlila 21. hodina. Takže prosím vás o názor na to, že naše policie nepomáhá Zelenskému, aby se navrátili na Ukrajinu mladí Ukrajinci schopni bojovat, píše Vašek. Mirek Vaněk z Plzně severu. Máš informace? Já mám informace od pana Števce. Já ne, tak já ti předám rád slovo. Děkuju. Ono to je, v podstatě se to nikde nepíše, ale vojenský analytik Jaroslav Štefec nastínil, že to je možné, protože jinak, když my máme tak dobré vztahy s tím Zelenským, tak bychom měli ty Ukrajince, kteří podléhají mobilizačnímu příkazu, to znamená, jsou v tom věku, tak bychom je měli štando péde poslat na Ukrajinu třeba šupem. Jenomže my taky jsme se zároveň dočetli, a to i na mainstreamu, že se v různých státech NATO školí speciální jednotky ukrajinské armády,
které potom pro školení budou odeslány na Ukrajinu jako specialisté na různé vojenské obory. A je docela možné, že právě tito mladí Ukrajinci, které my tady vidíme, povětšinou ve drahých autech, takže jsou určení k tomu, aby tady procházeli nějakým tím speciálním vojenským školením. Je to velmi pravděpodobné, ověřené to není, protože tuto informaci by mohly ověřit pouze velmi schopné tajné služby. Ale je to docela pravděpodobné, protože jinak si taky neumím vysvětlit, že by tady se pohybovalo tolik mladých chlapů v drahých autech a nikdo z té ukrajinské strany by je nechtěl zpátky do armády. Mm-hmm. Já jenom k tomu jednu větu. Minulý pátek nám do studia volal posluchač, já už jsem zapomněl, odkud byl, který říkal, že nedaleko tam, kde bydlí, tak je nějaký výcvikový centrum a že sám na vlastní oči skutečně vidí, že tam jsou mladí ukrajinští muži cvičeni příslušníky české armády. Ale jak říkám, toto byla informace od posluchače, který nám volal minulý týden do studia. Tak jsem si na to teď vzpomněl. No právě, takže to je to mozaika, která se dává dohromady, jo? Takže i tak to může být. A já jsem přesvědčen. Já se domnívám, že toto tvrzení nemusí být příliš daleko od pravdy. Já mám naprosto stejný názor na to jako ty, tak též se domnívám, že to nemusí mít daleko od pravdy. No, přesně tak. Takže vážení posluchači, dnešní páteční vysílání s malou závadou, protože Zdenkovi tam, jak jste se jistě dozvěděli, někdo hacknul počítač přímo, takže jsme to, aspoň vidíte, jak my tady jsme ve Svobodném rádiu flexibilní. Jakmile mi to Zdenek zavolal telefonem, okamžitě jsem nastartoval tady program a jedeme ze studia Beta. Takže a pořád se dokončil velmi zdárně a nevím o tom, aspoň mi tady grafy neukazují, že by to padalo. Takže Zdenku, byl jsem zase s tebou rád ve studiu v jednom pořadu. Je to vždycky příjemné popovídání. Přeju ti, aby ti opravili počítač, aby si měl klid, aby ti to fungovalo, protože to já to znám. No a do dalších dnů práce, hodně úspěchů, hodně silné nervy a hrozně hodně zdraví a děkuju za dnešní pořad a za pozvání do tvého studia. Vladimíra, já ti moc krát díky taky, nejenom za to, že jsi přijal pozvání, že jsme spolu vysílali, já ty vysílání a společný mám moc rád, protože jsou hodně zajímavý, hodně živý a samozřejmě hodně informativní, ale chci ti taky poděkovat za to, že jsi to vysílání zachránil po té technické stránce, takže děkuju. Loučím se tedy s tebou, loučím se i s našimi posluchači, přeji všem krásnou a příjemnou dobrou noc a Vladimíre, tobě taktéž všecko nejlepší, hodně zdraví a dávej na sebe pozor, hlavně držím pěsti v tom boji dále. Děkuju a já přeji vám, vážení posluchači, tobě samozřejmě přeji šťastnou cestu, až pojedeš zase do Česka z Berlína. A vám, vážení posluchači, už jenom krásný víkend, krásné počasí a dobrou noc.